Ahoj děti, podíváme se na stránku, která je nadepsaná sedm, modrý kruh. Podíváme se na úvodní první cvičení. Přečtete si zadání. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky odpovědi, počítej a napiš. Společně se pustíme do tady té první úlohy slovní. Čteme malá Aja má tři koblihy. Aja jí jednu koblihu. Tak nejdřív ta otázka. No, kolik asi té Aje zůstalo, zbylo koblih? Tak měla, tady je napsáno, že tři koblihy. Takže místo koblih kolečka. Tak, tři koblihy měla. No a tady, že jí, takže bude nějaká ubývat, ale kolik? Jenom jedna. Tak tu, kterou snědla, škrtneme. Máme tady znázornění a k tomu vytvoříme příklad. Měla tři, snědla, takže minus, škrtací kolečko, mínus jedna, rovná se dvě. Tak a tady už máme připravenou odpověď. A já má poté jen dvě koblihy, protože to jsme vypočítali. Jinak řečeno a je zůstaly dvě koblihy. První úlohu jsme udělali společně, no a tu druhou zkuste samostatně. Přerušte si video a porovnáme si řešení za chvíličku. Máte hotovo? Tak jdeme ještě společně. Ela má sedm hrušek. Ela jí dvě hrušky. Kolik hrušek Ele zůstalo? Tak tady si pomohu názor, při znázornění těmi bílými kolečky. Sedm hrušek. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm to je tahle ta informace. Jí, takže budeme škrtat a dvě hrušky odzadu. Jedna, druhá. K tomuhle znázornění příklad. 7 jí mínus dvě rovná se pět. Takže L zůstalo pět hrušek a nebo ela má poté jen, obtáhnu, jen, tak, pět rušek. Ještě se podíváme na tohle řešení. Ano, shoduje se to. Tak, já si myslím, že jste to také takhle zvládli. No a myslím, že jsme se rozjeli pěkně do řešení slovních úloh na odčítání.